Dobrý den, dovolte, abych vás pozval na prohlídku rodinného domu na Chodově. Jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř společnosti Remax. Pojďme se na dům společně podívat. Rodinný dům o dispozicích 4+1 s garáží, balkonem, terasou a zahradou je situován v rezidenční lokalitě rodinných domů v ulici Malebná, v blízkosti metra C Opatov a obchodního centra Chodov. V domě si budete užívat praktické dispozice a slunečnou a tichou orientaci. Při vstupu do domu je prostorná chodba, ze které můžeme pokračovat do kuchyně, obývacího pokoje se vstupem na terasu a zahradu. V přízemí je k dispozici také koupelna s toaletou a garáž. Po dřevěných schodech se dostaneme do horního patra, kde jsou celkem 3 ložnice a prostorná koupelna s toaletou. Strategické umístění domu vám zároveň šetří čas. 5 minut pěší od domu je metro C Opatov. V těsné blízkosti je kompletní občanská vybavenost a možnosti relaxace v nedalekém Kunratickém a Miličovském lese nebo Hostivarském lesoparku. Vzhledem k lokalitě a dispozicím se jedná o perfektní rodinné bydlení. Pro více informací mě nevajte kontaktovat.